Strana 26, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte čtverec EFGH, jehož obvod je 24 cm. Zajímavá úloha. Náčrtek. Narýsujte čtverec, takže čtverec. Snažím se, aby všechny strany byly přibližně stejně dlouhé. Vím, že všechny vnitřní úhly jsou kolmé, takže si to tady připomenu a znám vrcholy E, F, G, H, takže znám i strany. Podle čtverce je můžu také pojmenovat E, F, G, H. No a to je všechno, co vím o čtverci. Žádný strany ne. Já ještě znám obvod. No to toho o rovná se 24 cm. A pokud to mám narýsovat, tak pro rýsování potřebuji znát stranu. Tak, jak já to udělám? No, Znám vzoreček obvodu. O rovná se, je to čtverec, takže čtyřikrát stejná strana. Čtyřikrát A, jenže já tady nemám žádnou stranu A. Takže já tady mám třeba stranu E. Čtyřikrát E. Takže co? O rovná se, takže 24 cm rovná se čtyřikrát strana E. Jak já si to můžu představit? Můžu si to představit, že ten obvod je, když ho rozvinu do nějaké úsečky, která je dlouhá 24 cm a skládá se ze čtyř částí. A stejných E, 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 E. Takže já, když potřebuji vypočítat tu jednu část, to je jedno E. Takže já vemu těch 24 a rozdělím to na čtyři stejné části. Takže E se rovná 24 děleno 4. E se rovná 24 děleno 4, 6 cm. A tady mě napadlo, že bych vlastně měl, když už tam píšu ty centimetry, 24 cm děleno 4. Takhle. Tak E rovná se 6 cm, to si můžu sem doplnit. Ta konstrukce, já si myslím, že v předešlém cvičení 3A jsme čtverec rýsovali, takže není problém, abyste se tam podívali a připomenuli. Zápis napíšete, že jste narýsovali čtverec E. FGH, že jste vypočítali délku EF, rovná se 6 cm. Tak, podíváme se na řešení. Čtverec by mohl vypadat takhle, výpočet tady máme taky. Takže se puste do práce a kdybyste si nevěděli rady s tou konstrukcí, tak se podívejte do některého předešlého cvičení na některé video.